Časopis Náš panelák je a vždy bude zcela zdarma. Já jsem Daniel Šarovský a jsem šéfredaktorem našeho paneláku. Nejde o žádnou objednávku, nejde o žádný závazek, nic po vás nechceme. Časopis vydáváme jako firma Plíce domů. A jak můžete vidět z mojeho trička nebo na mém pozadí, zabýváme se vzduchotechnikou už od roku 2008. A za tu dobu působení jsme pochopili jednu zásadní věc, že vy, lidé ve výboru, musíte být experti tak trochu na všechno. Trochu v opravách, trochu ve financích, trochu ve stavebnictví a hlavně být expertem na mezilidské vztahy. Jenže tady neexistuje nic, co by ty informace mělo na jednom místě. A tak jsme si řekli, proč bychom to nevzali do vlastních rukou. Protože věříme, že když váš dům dobře funguje, když máte hotové zateplení, když máte balkony, když máte střechu, jednou se dostane řada i na vzduchotechniku. No a až tohle budete řešit, budeme rádi, když se na nás vzpomenete a třeba se jednou potkáme. No a do té doby vám chceme pomáhat s tím, co umíme nejlíp. Tvořit komunitu domů, sdílet rady a zkušenosti. V každém čísle našeho paneláku najdete praktické informace, které můžete hned použít. Takže ještě jednou, nemusíte mít žádný strach, časopis je zcela zdarma. Budeme rádi, když nám po přečtení časopisu zanecháte zpětnou vazbu a řeknete nám, o čem bychom měli psát v příštím čísle. Já vás zdravím u dalšího čísla a zatím nashledanou.